Rovnováha na trhu práce. Probrali jsme si poptávku po práci, probrali jsme si nabídku práce. Proto musíme řešit zase rovnováhu. Ta nám logicky vzniká tam, kde se vyrovná nabídka s poptávkou, což zajistí zase nějaká ta rovnovážná mzda. Jo, protože ta mzda nám zase vyčistí ten trh od případné přebytečné nabídky nebo případné přebytečné poptávky. Tržní křivka poptávky po práci je pak horizontálním součtem všech individuálních poptávek po práci. Jo, je to zase stejný postup, jako jsme měli, když jsme si kreslili tu tržní poptávku po zboží. Prostě se jenom koukneme, kolik ta firma při různé té mzdě bude poptávat, přeneseme to na všechny ty firmy, vždycky si zjistíme, tahle ta poptává při ceně 5, třeba 10 hodin, tahle ta 15, sečteme dohromady a kreslíme. Na to se když tak podívejte, na tu tržní poptávku po zboží, je to úplně to samé. Pak je tu ta tržní křivka nabídky práce a ta nám ukazuje, kolik hodin práce budou nabízet všichni pracovníci na trhu při každé výši mzdy. A zase se tedy jedná o horizontální součet všech individuálních křivek nabídky práce. Co je tady důležité, je to, že na rozdíl od té individuální nabídky práce, kterou jsme řešili v předchozím slajdu, tak ta tržní nabídka práce už není zpětně zakřivená. A je to z několika důvodů, my si uvedeme dva. Prvním z nich je ten, že každý pracující má jinak velkou mzdu, od které převládne ten důchodový efekt nad tím substitučním efektem. A jako druhý faktor si uvedeme ten, že jak dochází vlastně k tomu růstu mzdy na tom daném trhu, tak to přitahuje nové pracovníky. Takže i přesto, že u některých těch pracovníků už převládne při dané mzdě ten důchodový efekt nad tím substitučním, oni začnou nabízet méně práce, tak díky tomu ale, že je tam vyšší mzda, přijdou noví lidé, kteří vlastně jakoby nahradí ty ušlé hodiny, o které jsme přišli tím, že ten člověk přestává pracovat, tím, že tam přišel někdo novej. Tak proto není ta tržní nabídka práce zpětně zakřivená. A ještě si ukážeme, co se děje na trhu práce, když se nám mění mzda. Máme tedy nějaký ten graf, k tomu si nakreslíme tržní nabídku a tržní poptávku. Zde je nějaká